Na portálu Argumentor se objevil názor s názvem Zakažme kamionům předjíždění na dálnicích. Vkladatel názoru upozorňoval na návrh ministra vnitra na plošný zákaz předjíždění kamionu na dálnici a uváděl vlastní zkušenosti, kdy podle něj řidiči kamionu překračují meze a neohleduplně blokují levý jízdní pruh. Proto je pro celoplošný zákaz předjíždění kamionů. Na téma jsme se vydali zeptat přímo těch, kterých se to týká, řidičů kamionů. Co se týče celoplošného zákazu předjíždění kamionu, tak podle mě si myslím, že to je blbost, protože když pojedu do kopce, pojedu třeba prázdnej a můžu je 90 a teď budu muset jet za nákladňákem, který jde 50, mě bude vyloženě zdržovat. Jestli mám spočítáno, že mě to zdrží, tak zhruba tak 80 až 100 km za těch 9 hodin jízdy. Největší problém na dálnici jsou vybrzďovači. A nebo lidi s osobákama, které jezdí 75 a když ho chce člověk teda předjet už, tak on zrychlí na 90. To je asi bych řekl takový největší problém na dálnicích, ale i na hlavních pozemních komunikacích a tak. Podle mě je to špatný nápad. I když mě někteří řidiči, kterým jede auto, o jeden kilák rychleji a předjíždí štvou. Už je dost míst se zákazem předjíždění a dáhlo ještě třeba do stoupání, kde naložený kamion jede 40 a kamion s 10 tunama 90 je akorát, aby se utvořila kolona a během chvíle zácpa. Je to prostě velké zdržení provozu. Dle mých zkušeností nejvíc překáží kamiony řidičům rychlých aut, kteří jedou 200 km v hodině, aby si mohli dát dřív kávu na pumpě. Když pojede podle předpisů, tak dá je na chvíli nohu z plynu a jede dál, ale je to opět v lidech. Mnohokrát jsem viděl, jak řidič kamionu dost bezohledně začal předjíždět a ohrozil osobák. Téma na Argumentoru vyvolalo velký ohlas. Většina z hlasujících je ale proti. Nesouhlasí totiž s skladatelem názoru, aby bylo předjíždění zakázáno. Většina hlasujících na názoru byla proti striktnímu zákazu a už v argumentech zaznívaly podnětné návrhy řešení. Na jejich základě Argumentor sestavil dotazy, se kterými oslovil Vladimíra Faltuse z Dopravní fakulty Českého vysokého učení technického v Praze. Fakulta se totiž systematicky věnuje monitorování a modelování dopravního proudu, kam spadá i zmiňovaná problematika jízdy kamionů po dálnicích. Zeptali jsme se ho, co si myslí o návrhu omezení předjíždění pouze na vybraných úsecích. S návrhem souhlasí a dodává. Vhodným opatřením jde omezit předjíždění kamionu pouze na vybraných úsecích komunikací a dovolil bych si doplnit pouze v časech, kdy dochází k hustému provozu. K tomuto účelu lze využít tzv. Systém liniového řízení dopravy, který umožní například zákaz jízdy kamionu v levém pruhu pomocí proměnné dopravní značky v případě, že v daném úseku a aktuálním čase je detekována vysoká hustota dopravy. Délku úseku s hustým provozem vyžadujícím omezení předjíždění kamionů nelze vyjádřit jednoznačně, ale určité závěry by se daly stanovit na základě analýzy dat z provozu za poslední roky, která jsou k dispozici v Národním dopravním informačním centru. V zásadě by se mělo jednat o všechny úseky dálnic na příjezdech do velkých, typu krajských měst, o délce asi 10 až 15 km před každým takovým městem. Příkladem je podle doktora Faltuse sousední Německo, které mnohem více využívá systémy liniového řízení dopravy tam, kde pravidelně houstne doprava, zejména v okolí velkých měst a městských aglomerací a v ostatních oblastech vymezují úseky a časy se zákazem předjíždění pomocí pevného značení na základě dlouhodobého měření stavu dopravy. Kompletní odpovědi doktora Faltuse najdou diváci v tiskové zprávě na webu argumentor.cz. Další, koho jsme oslovili, je majitel společnosti Resl Transport, který nám poskytl písemné vědění. Jako všechny striktní zákazy by byl i plošný zákaz předjíždění podle mého nevhodný. Důležitější je požadovat po policii, aby včas a důkladně reagovala na situace, kdy účastník silničního provozu někoho ohrožuje nebo omezuje. Na otázku, zda by bylo řešením zvýšení mýta, aby došlo k omezení tranzitní dopravy přes Českou republiku, odpovídá. Zvýšení mýta bude ve svém důsledku znamenat zvýšení cen přepravného. Je to logické, je to jeden ze vstupů, stejně jako cena nafty, cena dopravní techniky nebo cena práce. Bude to samozřejmě vytvářet tlak na dopravce, kteří se spoplatněným úsekům budou snažit vyhýbat minimálně po dobu, než trh akceptuje zvýšení cen.
Tomu by se dalo vyhnout například současným spoplatněním těch úseků silniční sítě, které kopírují spoplatněné silniční úseky. Je samozřejmě otázkou, zda není možné zvýšit výnos z mýtného, třeba změnou operátora nebo změnou sazeb mýta v rámci stávajících mýtných tříd. Podle zjištěných informací se zdá, že nápad ministra vnitra Milana Chovance zakázat kamionům předjíždění vyvolává mezi řidiči nevoli a pro něj jsou ani odborníci. Právě ministr byl spouštěčem celého tématu a argumentor se ho na zjištěné informace nyní zeptá. Sledujte nás. Přineseme informace, jaký je jeho aktuální postoj a v jaké fázi je projednávání návrhu.